Výpad 213, post ve směru postupu za Teresem. Výpad 213, příjem. Rozumím, vyhledejte opíšku. Zdelý pad 2, příjem. Sosna, zdelý pad. Prostoru 28, za Teresem most. Postupují ve směru 31-32, dál po stanovené trase. Zdelý pad, příjem. Rozumím, jste Sosna, příjem. 13, poste dvojka. Ať neuváznete. Zdelý pad 2, příjem.